Čau lidi, to jsme se neviděli. Ahoj všichni, já bych vás chtěla přivítat u nového videa a jak jste si mohli všimnout podle názvu, tak díky Hagu. Tak dnešní video bude weekly vlog, dneska máme pondělí. Díky Hagu, s tebou začíná video, je fakt za odměnu. A vlastně budu vám natáčet svůj celý týden, co dělám, což teďka bude docela zajímavý, protože jsem vlastně každý den u Hagouška. Dlouho jsme natočili video, viď? Tak doufám, že se vám video bude líbit. Splýváš s koním. Už jsem sladěná s koním. Jaký na to máš názor, koní? Líbí se ti to? Asi jak když tady stojíš jako jen takhle. Tam. Tak Hagoušek je oholený. Tady máme tak jako pěkně na sněží, no. Tak, čistě oholenýho Hagouška jsem si nasedlala teďkonc. Hledala jsem ho z toho důvodu, protože se hrozně potí a nějak se mu nepovedlo dobře přelínat, tak jsem ho oholila radši, abych mu ušetřila energii právě ze spocení a z toho celého přelínávání, tak jsme ho takhle šmykli. Nemá to na úplně tu nejkratší možnou dílku, chlupu, má to tak jakože akorát. A je teda oholený úplně komplet celý, protože teďkon není potřeba vlastně, jak není zima, tak mu nechávat záda nebo nohy, takže jsme ho vzali úplně komplet. A teď vezmu na halu jenom na chviličku, protože teď jsem na něm neseděla asi 3 dny, protože jsem jela na víkend pryč, tak si na něj jdu sednout tak na 20 minut, tak jenom trošičku opohybovat. Venku hrozně prší a jsou tady hrozný zvuky v té hale. Ahoj kamaráde. Anetka mě poprosila, jestli bych jí dneska nevzala Lusíčka. Tak jdu Lusa vzít na chviličku na lunch. Jenom se takhle spolu seznámíme. Po Hagouška se dostarám potom. Smrdí jak česnek. To je takový milník. Tak, Lusíčka mám hotovýho, teď jdu vzít Hagouška do solárka a trošku ho poňuňat dneska. Děláme si care day, Hagu. Jsi spokojený? Vypadáš nadšeně, jako vždycky. Já vás zdravím, dneska už máme úterý. Včera jsem se o Hagouška postarala, jak jsem vám ukazovala, pak jsem jela domů, bylo tady moc lidí, nechtělo se mi vlogovat. A dneska máme úterý, je docela brzo ráno, je skoro 10. A já jdu se jezdit na Hagouška na jízdárnu. Včera jsem ho vzala jenom lehce, právě kvůli tomu, že dneska budeme víc pracovat. Včera to bylo jen takový jako do uvolněna, na trošku delších otěžích a dneska jdeme makat pořádně. Hagouška mám nasedlanýho, dneska jsem ji zabandážovala dokonce a po strašně dlouhý době jdu jezdit s Pákou, protože se nám blíží sezóna, tak s ní potřebuji začít trošičku pracovat, tak jsem zvědavá. Pak se na to chci chtít fakt skvěle, ale
jak to bude probíhat. Dojezdíno a jako klasické pojíždění jsem Hagouška dala do solárka. Už se na ní hrozně zvyknu, už tam chodí podle mě i rád a je tam tak jako spokojený, i když pořád čumí takhle blbě. Mám hotovo. Je mi zima. Nějak hrozně fouká. Zvedla se Mikouška. Stojíme teď před ekviservisem. Jdeme nakoupit nějaký věci, které nám došly. A jdeme se vyzvednout boty, obě dvě, protože se nám rozbily. Rozjeli se nám zipíky. To už asi před rokem teda. No, ale teď si jedeme vyzvednout. Yes. Budu mít boty, nebudu se jezdit v teniskách nebo si půjčovat něčí boty. Ty máš perka aspoň. Já nemám perka. Má si zničila perka. Takže, my jsme vylezli z ekviservisu, byli jsme tam docela dlouho, jsme tam byli, tak hoďku určitě. Jo, hodinu tak no. Probrali jsme všechno, co bychom tak jako mohli potřebovat. Teď dojedeme na koníky, si to tam odvíst všechno a pak vám ukážem, co jsme tady vlastně dělali celou dobu. Vítejte u dnešního rychloholu. Takže si myslím, že začneme něčím prosím. Ekviservisu. Ano, mě by bylo líto, aby taky něco měli, tak jsem jen koupila ňamky. Toto jsou Mickey ponožky, který... velikost 30 až 34, Mika má velikost ale 41. Pardon, tohleto jsou dokonalá kombinace barev k modrým létám. No, teď musím si to vyzkoušet, schválně jaký budou. Jo, pak já mám taky takovýhle ponožky, takovýto. A oni měli, že ponožky ve slevě, tak mám ještě takovýto taky. Já jsem chtěla takovýhle karovaný ponožky. Tak, tady máme další kombo. A to jsme si s Mikou koupili obě dvě takovýhle pásek. Mika má šedivý, já mám černý. To mám fakt radost, tohle je ta praktická věc, vám říkám. Tak. Jsem se teď kradla Míše, půjčovala jsem se ho, tak aspoň ještě budu mít spojit. Tak jsem si koupila Magic Brush v barvě, která se mi absolutně nelíbí, k ničemu se ne, nám nehodí. Ne, je hezká. Ale rozhodla jsem se, že Magic Brush jako je taková docela důležitá věc v čištění, tak jsme ho koupili. A pak úplně nejúžasnější věc na světě. No, prosím vás, tohle je největší zbytečnost na světě. je to fakt hloupost, ale já to jsem si řekla, že to prostě musím mít. Co byste řekli, že to je? Vypadá to jako podpocka, že? Podpocka, no. Ale? Ještě jsme ji ani neviděli rozloženou. Jo no, ale nějak je velká. Vypadá dost velká. Vypadá mega velká. Oh, ale je krásná a vypadá fakt jemně. Jo. Jdem se kouknout na detailní. Je to záběr. Úplně. To je prsa, viď? Má to obráceně trošku. No, ale je to prostě na to, abych nemusela jak vydávat odpocku, tak na něj jenom hledím deku a jo, musela jsem si kvůli tomu koupit deku.
No, jakože vlastně to je úplně stejně jako od Pocka, akorát to je horší, protože se to nedá zapnout, ale... Ale když nás už omrzí jako od Pocka, tak si ji vezme Anička domů a bude na ní spát. Třeba. Jo, přesně tak. Tak, pak jsem si koupila obal na boty, který mi přivezli z opravny. To je vlastně hlavní důvod, proč jsme tam jeli a pak jsme na to málem zapomněli. Taky Mika, jelikož točí, tak Mika měla taky opravený boty, obal už měla, boty už taky měla, jenom si je přivezla z opravny. Protože už jsem neměla, jak jsem říkala, rozbitý asi rok, tak po roce, hurá. Tak a pak tady... Nastává chemie. Chemie, koupili jsme... Tohle je nejlepší podle mě věc. Koupili jsme mazací repelent, takhle s houbičkou. To je nejkrásnější to ta houbička. To se takhle dá na tu houbičku, napadla se to na hlavu. Ještě příjemný. Rukujeď ještě k tomu. A prostě se tím takhle pomatlá hlava. Takže na takový ty místečka, jakože jsou slabiny a kolem očí a do uší a tak. Přesně, pak lesk, normálka. A pak tuhle tu věc od Dromy na doporučení mojí bývalý trenérky. A je to na pohybový aparát a na zlepšení jejich funkčnosti a aby se tolik neopotřebovával. Lněný semínko. Tada! Hol je hotovej. Důvod, proč jsme tam byli takhle dlouho hlavně, byl proto, že vlastně z toho důvodu jsem tam vůbec nejela, ale když jsem tam byla, tak mi napadlo, že bych si mohla vyzkoušet a vybrat nějaký nový rajtky, protože potřebuju nový rajtky, tam to už mám 2 roky, strašně jsou neprodyšný a je to fakt nepraktický, když grip drží fakt dobře, ale jsou fakt špatný. Takže jsem si vybrala nový rajtky po půl hodině zkoušení. A zatím je tam máme rezervovaný, proto tady teďko nejsou a udělám si tam brzo výlet znovu. Takže se těším, budou se mi úplně úžasně hodit k pásku, k botám a k těm ponožkám. I když ty ponožky nebudou pod těma botama vidět, ale to nevadí. Pro pocit samozřejmě. Takže to je asi důvod, že jsme tam byli takhle dlouho. Ty mi do toho šustíš. Pardon. Omluva přijata. Že obstál na jedničku. Když je natáhnu na max, tak jsou průhledný a ani mi nešahají až nahoru. Takže vlastně moje úžasné barvičky jsou úplně k ničemu. Tak je to mi jogu! Právě teď jsme vyrazili z koní. Vzali jsme nějaký věci, které tam nejsou potřebné a nechali jsme tam nějaký věci potřebné. No to je takový jako koloběh, když jako něco koupím, tak se to tam nevejde už, tak něco potřebuji odvíz, aby se to tam vešlo. Takže vezem něco domů, právě teď jedeme k Aničce, ta si tam vezme věci, vymenšíme pejsky a potom jedeme ke mně a Anička u mě dneska spí, protože si dáme večer plný hraní do Sims. Jo. Přišel mi balíček s novou podsedlovkou, protože jich mám hrozně málo. A je teda moc pěkná. Tak tuhle tu dečku jsem chtěla vlastně od té doby, co sbírám eskadronky. Na zemi je hrozný bordel. Takhle lepší. A takováhle krásná. Trošku tady rozdrbkaná, protože z druhé ruky. Na Facebooku jsem ji sehnala, kdyby vás to zajímalo. A je to ani nevím z jaký kolekce, ale je to prostě boží. Miluju ji už teď. To už je taková rutina. Tady ten náš oblíbený McDonald's. Je, jedem. Kočoura, kočička. Malinka. Malinka kočička. Počkej. Malinka kočička. No, běž. Jedna ráno, prosím, pěkně. A my hrajeme si Míky. Ano, a šlo, že Anice to krásně funguje a mně to moc jako nefunguje. Ale co se dá dělat? Dobré ráno. Je asi 1:30, přesně spát 5 a jedem na koně. No, takže řekli jsme ostatním, že na koních budeme mezi 12 a 2. Právě teď jsou 2 a my jdeme na další procházku s pejskama, protože se potřebuji pořádně vyvenčit. Je koně, to je brak fabulit. Jo, no. Tady uprostřed úplně. Jo. Tak pa fabulet. Tak někde v džungle prostě. Vítej v silicích a ne jurský svět. Radši si běž najít psa. Jamie! Yeah. Jak to rozlíhá, tak hodně. Jamie! Utekl nám jeden pes. Takže naše zpoždění možná bude ještě větší. Tak si jak se rozlíhá.
chceme říct, jak se ten pes tady vzal. My jsme prostě přišli domů. Ticho, kočko. Ticho, kočko. Bože. A pes tady je prostě. Toplotem. Mokrej. Víš, jak jsem ti říkala, že ona má speciální umění utíct tamhle a vrátit se tam tudy? Názorný příklad. No jo, nazdar, ty zlobidla. Fuj, mokrá jsi. Vrátí se před drahu a někdo jí zavře. Běž. Místo. Jamie, no. Jej, já si s tebou chtěla to natočit tě. On ti zautočí na telefon. Dobrej, ne. No, můžeme jít na koni aspoň konečně už. O, už zautočil. Weekly vlog? Tady je to prosím tě u youtuberek. Zapomněla jsi říct, že patříš mezi ně. Říkám komunita, Míša do nich nepatří. Ale ty jsi neřekla, že jako patřím mezi ty youtubery a influencery. Teď říkám, to je komunita influencerů a youtuberek, takže... Já třeba jdu. Dnesku prosím. Ale ne úplně. Probučala. A ono úplně spí? Jakože jsi ho uspala? Já už úplně zemřu. Ne, ono uspalo, vaše keci ho uspaly. Ale když jsme byli u té Ani, že my jsme jí tady to... Co děláš? Nemáš to dozabrý asi. A dneska jsem přidala k dnešní rejpaví. Takže jsme nás chtěli přivítat. Dneska je středa. Jo, jsme na koních. Ne, to je, jakože jsem ještě nemluvila na ně možná, tak možná jo, někdy v těch brzo ráno, když jsme stávali. A dneska na Hagouška půjde Mika. A já máme jsem tady čekala asi 3 hodiny, aby přijeli. Promiň. Vidíš, jak moje noha No a připravili jsme si tady pro Miku takovouhle, budeme dělat dneska kavaletovou práci. Má tady takovouhle řadičku. A to je takovýhle in-outek na kruhu. Cvalovaj. Vždycky, když děláme kavaletovou práci, tak to dopadne tak, že jdeme skákat, takže jsme si řekli, že dneska fakt půjdeme dělat kavaletovou práci. A mám tu novou dečku, na ně mají úplně boží. Tak, jak jste si asi mohli všimnout, tak zase kavaletová práce nedopadla úplně podle našich představ. A jelikož to Haga hrozně bavilo na začátku a byl takový rozjetej a opravdu jsme teď zase skoro měsíc neskákali, možná měsíc a půl, tak jsme si řekli, že když ho to takhle baví dneska, takže si ho necháme, ať se skočí něco, protože když už Haga baví skákání, tak je potřeba toho pořádně využít, takže s Mikou nakonec skočili úplně perfektně, krásně, já jsem s tím hrozně spokojená. 1,5 m to bylo ten nejvyšší skok. A Mikoušek teď šel se svým kamarádem, který tady byl s náma, tak šli Hagouška napást a pořádně ho jako odměnit za to, jak byl šikovný. Potom ho vezmeme do solárka a já se teď koukám na Míšu, jak jezdí na svém koníkovi Gorídovi. A Anetka už odjela, protože tady byla celý den a má doma pejska. Takže taková je situace aktuálně teď. Mám. Nechcete se prosím přesunout trošku semka? Já tam nechci moc mezi... Od 20. za to tam. A dneska je střed. A kde jsem já? A oni tam přijde z vodu a od 20. Dobrý, Tomáš. Vyborný. On taky. Tak prostě nedokáže stát pod tím solárkem tak, aby to bylo k něčemu a musí stát takhle jako blbeček na kraji. Díky koni za zbytečnou snahu ti pomoct. Jo, tváří se takhle úplně přesně k situaci.
Hagoušek je v pyžamku, připravený na spinkání. Má takhle zateplováčky. Ano? Já se jdu přelít a nabereš mi dole? Ano. Tak jo. Tak jo, utíkej. A Hagoušek jde spinkat. Víš? Hej, když tě natočím, jak papáš, promiň. Dobré ráno, já vás vítám u dnešního dne, dneska máme čtvrtek a já mám s Hagouškem dneska trénink s naší trenérkou. Proto slyšet ten mikrofon. Dobře, tak se nebav se mnou. A beru se ho zase na uzdu, proto jsem vlastně na uzdě jezdila už v úterý, abych ho trošku jakoby připravila a ten trénink byl k něčemu. A jsem zvědavá, jak to bude fungovat, jak to bude probíhat, protože s naší novou trenérkou jsme trénink na úzdě ještě neměli, tak se na to zvědavá. A přijela jsem dneska hrozně brzo, takže tady Hagouška mám hrozně moc času vyčistit, pořádně ho poněnit, pomazlit a... Přesně kvůli tomuhle tomu jsem si kopala tu deku. Jenom takhle jakože na odježdění, předježděním, poježdění. A Hagoušek je takový jako kočičák. Mega ta deka je úplně dokonalá. Jo, jinak mám hrozně hodnýho koně, prostě tam, kam ho postavíte, tak on stojí. Úplně boží. Třeba to druhá brada. Takže místo toho, abych šla trénovat já, jsem se rozhodla, že nechám Denču, což je moje nová trenérka, si na Hagouškovi poprvé zajezdit. Tak tady teď koukám na to, že můj koň vypadá úplně jinak. Pokud to natočím trošičku aspoň. Jezdila jsem kolem 10 minut jenom, jinak zbytek odjezdila Deniska. Jo, mám novou trenérku, jmenuje se Denča Valentová, je to tady místní trenérka a nějak tak jsem s ní hrozně spokojená. No a dneska právě na Hagouškovi si dělá poprvé a bylo to moc super. Myslím, že je potřeba, i když vlastně nejsem úplně špatný jezdec, si myslím, jakože nejsem začátečník, ale myslím si, že je občas dobrý, když si na toho koně sedne někdo zkušenější než jste vy. No, takže teďkom tady kroku Hagouška, postaram se o něj a mám odpracováno za tohle ten týden, protože jsme takom byli pořád jenom na jízdárně, takže už bude mít dokonce týden takový jako spíš volníčku. Takže tak. Tady můžete vidět, jak má Hag krásný ponožky. Když má takhle namočený nohy, tak je úplně vidět, že tady takhle má tmavý sluchy a tady takhle mu začíná jeho ponožky, které nejsou vidět, jak je bílej. A já jsem mu teda poplakla nožičky, teď jsme tady chvíličku stáli v solárku a Hag vypadá, že už chce domů, protože tam na něj čeká oběd. Hagoušek dostal obídek a svačinku a já mám hotovo pro dnešek a jdu pryč. Takže opa, koně. Ráno, Hagoušku. Ahoj. Ahoj. Ty mě už ještě ne. Ahoj, já vás vítám. Dneska máme páteček. A jelikož Hagoušek ty koncový den pracoval, tak dneska jdu jenom lonti.
tady dlouho nebyla, přijela se za mnou podívat Anička, odlevťáčka a Dilčí. Nikde na YouTube jsme to ani ještě neříkali, ale Anička se tady odtěhovala z naší stáje, už je to docela dlouho. Asi z osobních důvodů, prostě. Dělej. Protože prostě tady konice nechodili moc v výběhu a moje konice potom jsou prostě proti mě, protože to jinak na péči tady byla super, ale prostě mě to tady nejde zprovovalo, se jako líčí líče. A jsem takhle spokojená, prostě v jiných stáji a jsem tam jako strašně spokojená, konice tam jsou strašně spokojený, takže konec k tomuto tématu, prosím. A asi si to najděte na Instagramu, nebo prostě je to takový osobnější, kde taková Anička je, tak se neptejte, kam se Anička přestěhovala. Amen. Tak, toto by byla taková menší vsuvka. A já bych vám chtěla něco říct. Stavila se tady za mnou paní a domluvili jsme novou spolupráci s novou začínající firmou, která se tady objevila teďka v Česku. Jmenuje se Horse Spirit a má taky takovýhle trička, takovýhle legínky a ukážu vám ještě další produkty, kterými poslali. Odkaz na e-shop a na všechny možný odkazy k této firmě dostanete dolů do popisku videa. Materiál je strašně příjemný. Anička tady je v mikině. A já jsem tady prostě jenom v tom tričku, v legínách je to teplý materiál, samozřejmě nemají jenom teplý trička, mají i více provzdušněný a lehčí trička na léto. A materiál extrémně příjemný, prostě strašně dobře to sedí na tělo. A moc doporučuju se podívat na ten jejich e-shop a jsem strašně nadšená z této spolupráce. Tak potom tady mám takhle krásný černý tričko, prosím. Tak, tady potom takovýhle je. Potom tady takovýhle šedivý, mám toho moc v ruce a to je taky teda moc krásný a vždycky takhle k tomu tričku tady mám jedny legínky. Tak a kompletek vypadá celý jakože takhle. No ale teda já jsem s tím úplně neskutečně spokojená, je to strašně krásný a ještě jednou moc děkuju firmě Horse Spirit za poskytnutí takovýhle krásný spolupráce. A ještě jsem vám chtěla říct, že Hagouška mám dolonžovanýho, jak jste si asi všimli, pořádně vykrokovanýho a dostal svačinku. Tak. Tak, Hagouška jsem vzala do solárka na chviličku, zase jsem mu osprchovala nožičky, namazala kopítka, jako každý den. Už je po obídku a má pozbytek nevolna. My tam s Aničkou. Jedeme na Chodov, protože jsou otevřený nákupní centra, tak si jdeme užít trošku. Koupíš mi to, Aničko, prosím? Koupíš mi to tohle? Já chci ale ty kaktusáky, že se líbí ty kaktusáky. Ty jsou krásný. Jsou to bačkory, fuj. To jsou jako sova, ale jinak to má divný uši. A nevím, co to je, ale je to roztomilý. A potom tyhle ty jsou taky roztomilý. Tyhle taky, ale tyhle jsou třeba víc ňufáský. Takže... Ahojky, já vás vítám, dneska je sobota. Mám na sobě šedivý tričko od Horse Spirit, což je firma, se kterou jsem včera začala spolupracovat, jak jsem vám ukazovala a je boží, naprosto miluju to, miluju ty věci. A jsou čtyři. Měla jsem ve dvě sraz s Mikou na koních, ale ona ještě jela do ekvisorisu a nějak se tam zdržela. Jela si pro ty rajdky, co jsme vám říkali. No a já asi teď tady vyrážím na koně a budu tam čekat na ní, aspoň se pořádně postarám o Hagouška, takže... Hola, koňo. Čekání na Miku, která už se převlíká. Jdu a Gouška, stoj. Jdu a Gouška pořádně vyčistit. Věci už mám připravený tady, všechny. Tak jenom připravím koně pořádně. Jako něco vrtají. Tak nevím, jestli mě uslyšíte, ale poprvé jdu vyzkoušet tady náš super čupr mazací repelent. Tak se na to pochuluj. To je nechutný. Tak jsem na to zvědavá. Koni, jsi ready? Ahoj, Lusíčku. Hnedka nám počala Lusíčka, takže můžeme je tamhle... Lusíčku, ale stůj. Ty jsi ale komunikativní. Takže můžeme jít s Mikoušem na výšku. Mikouš nové helmě. V nových rejtkách.
Úplná krása a nový podkolenka, který nejsou vidět. A který jsou fakt pěkný. A máme pásku. Máme stejný pásky. Který, ten pásek mi ladí těm podkolenkám, který bohužel nejde vidět. A já ladím dneska do hnědá s těma botankami. Takže se mi to bylo tak něčemu hodí, protože všichni mají černý vybavení, ale se jedině hněvím, takže... Jakožko to taky moc sluší. Máme náš závodní outfit, tohle byl dřív jako, když jsme jezdili na parkoury, tak jsme v této sadíce jezdili na závody. Takže nějaká kompenzace tady aspoň. Tohle doma nedělejte. Co? No, nedělejte. Ti krásně, na to, že je pět. Úplně jaro vibes. Jsme na cestičce už docela dlouho, tady povídáme, řešíme hrozně moc věcí. Fuj, prasata ty lidi. A teď jdeme k Lusati. Třeba budu tohle prologiškovat. Tak počkej, já si jenom trošku zkrátím oči, že ti nepřijedu. Jakožku budeš hodnej, jo? Nebudeš dělat žádnej bordel. Jsem ready. Hodný. Ne. Ty jsi vůl koní. Výborný kameraman, tady Luso je výborný točící kůň totiž. Tady to místečko jste viděli u Miky na výšce v minulém videu. A jestli jste ho neviděli, tak šup na můj kanál. Ano, odkaz na Miky kanál, máte v popisku videa. No a Mika mi jde ukázat jejich cestičku, kterou objevili. Tady tím krásným prostředíčkem. Super, vidím větev už. No, máme fakt jako pěkný outfity. Jsme takový vyladěný stanice, nám říkali, jakože kam jste se tak vyfikli. Jedeme na výšku. Ups. Jo, mám helmu. Na výšku nosím helmu. Jo. Pro hejtery, který mi zase v komentářích určitě budou psát, že jsem celý týden zase jezdila bez helmy. Pardon, omlouvám se za to. Ale koni, ty nejžer, ty nejseš Luso. Řekla jsi mi z krásného záběru a jsem moc blízko. Co mi kde visí? Kde seš? Lidí, no. A už funguje. Já se mám natočit, teď jsme cválali. A Mika trošku cválala rychleji než já jsem chtěla, aby hak cválala trošku pomalej, tak mi ujela a nefungovalo mi to natočit. Jsme na cestě domů a Mika zdraví na Instagram. Jo. A, hola. Tak zdravím, jinak očekávejte u Aničky na kanále asi film celého týdne, kde se několikrát také objevuje, takže... Ano, a jiná sleepover tam je. Stay tuned.
Domov, sladký domov. Vyrostla nám trávička. Tam jsme přijeli. Já jsem za kouška smudla rychle všechny věci, házela jsem ho do solárka. Teď mu na něm ještě chvilku nechám deku, namazala jsem mu kopítka, uklidím věci, dám mu tady jeho svačinku a pak mu dám jeho jenom normální deku, kterou nosí. A já docela spěchám teď koncuž, takže není čas vlogískovat. Souhlasíš se mnou? Už chceš domů, už chceš večeři, mě to je úplně jasný. Já vás zdravím, dneska už máme neděli, což je poslední den mýho weekly vlogiskování. A chtěla bych vám ukázat jednu věc. Jelikož dneska nepůjdu jezdit, to mám takový starací den a to všechno uvidíte, tak jsem si vzala volnočasový legínky od Horse Spirit. A jsou boží, ty černý, to je prostě, černá je moje a jsou dokonalý, hrozně příjemný. Jak už jsem několikrát říkala, že ty materiály od nich jsou, tak ještě jednou vám doporučuji moc kouknout se do popisku videa na to, jak vypadá jejich stránky a jaký všechny produkty nabízejí. A my jedeme ke koníkům. Čauky. Koně. Jelikož Hakoušek teď celý týden makal a vlastně tohleto týden jsme hodně pracovali, tak dneska budu mít volno. Budu se s ním jenom projít trošičku, aby něco dělal. Jeliž ty čůráš. Díky za zvukovou kulisu. A vlastně tím, jak jsem celý týden tady jako jezdila a něco dělala, tak mám docela bordel ve věcech, tak všechny ty věci vyčistím. A vlastně se tady trošku poklidím, pomozlím se s Hagem, možná ho vykoupu dneska, protože je teplo. Tak aby byl trošičku umytej. A tak, takže dneska máme takový relaxační den. Tak vlastně tady mám svoje sedla a dečky, které se tenhle týden používaly. A tady mám drezurní sedlo. A všechny dečky, které se používaly a jsou tam tak jako naházaný podle toho, jak jsem si je brala dole. A taky trošku nějaký bordel, tady mám uzdečky, které taky namažu a vyčistím hlavně teda uzdu. A uzdečku, které se používaly tohle ten týden, takže to všechno tak jdu vyčistit, ať je to ready zase na příští týden. Tak namazala jsem si všechny kožené věci, tady mám skokový sedlo, uzdečku, uzdu, tady mám takhle všechny otíže, podbřišník a poprsník. Tohle teda nevím vůbec, jak se čistí, takže na to jsem se vykašlala. Tady mám drezurní sedlo s třmenovýma řemena a podbřišníkem drezurním a tady takhle si odmáčím udidla, protože nevím, nějak jako nemám moc ve zvyku umývat udidlo po ježdění, takže vždycky jenom takhle odmočím na konci týdne a mám tam i třmeny, protože jsou taky takový špinavý. Jo, hodně lidí mi říká, že těch deček mám hodně málo, no. No každopádně, můj problém je neustále takový, že já mám tolik deček a potřebuji všechny narvat do této bedny, kam se samozřejmě nevejdu. Takže tady vždycky mám jakože v krabičce ty, které nebudu používat teď chvilku a nahoře v sedlovně si nechám ty, které budu používat a takovýhle je to jeden velký koloběh. A právě teď jsem doklidila tady svoji skřínku, kde mám čabraky, vodítka, kamaše, tamhle věci na lonžování, tam nějakou chemii, tam jsou pomlsky, bandáže, tam jsou bandáže. A teď teda řeším tady dečky. Tak, povedlo se mi to tady trošku poklidit. Mám tady obě dvě namazané ty sedla. A dala jsem si sem tak, nevím, asi 5 deček, možná trošku víc. A tady mám teda uklizené uzdečky a tady mám takhle bez udidlovky ještě. To bych vám mohla ukázat, když jsem tady. A jdem pokračovat. Mám pěkný vlas tady, super. Já jsem vzala teda Hakouška na pás teďkonc a trošku se s ním projít po celém ten náročný týdnu, aby jako nestál úplně, ale fakt jako jdem se projít tady jen na 20 minut, tak mám všechno uklizený, už rozhodla jsem se, že ho mít nebudu, protože občas trošku zafouká, takže by to nebylo úplně dobrý, jak je oholaný. A mě hrozně bolí hlava, ale úplně neskutečným způsobem, takže já ho dopasu, poklidím si po sebe věci a pojedu domů, protože úplně není mi moc dobře prostě. Necítím se ready na to, bejt tady, mít koně a tak dále. Co děláš, koní? On se neumí pást, on vždycky někam musí pochodovat, když se pase. Hrozný s ním. Já si chci natočit a to si nenecháš natočit, jakože jo? OK.
Jasný, Jakoušku, vytvoř se s tady tou trávou, když tady máš takovouhle krásnou, velkou, zelenou a ne, ten kůň si prostě budeš hrát tady tu uprostřed cesty. Gratuluju, koně. My jsme dorazili domů už, Jakouškovi jsem dala jeho stájovku. Teď tady doklidím tamhle ty věci, co jsem se tady nechala. A pro dnešek to takhle bude všechno. No promiň, promiň. Tak já jsem právě teď dorazila domů a už máme neděli, takže bych chtěla ukončit tohleto video, jdu se pustit do stříhání, určitě hrozně zdlouhavýho. Doufám, že se vám video líbilo. Ještě jednou bych vás chtěla poprosit, abyste koukli do popisku videa, kde naleznete odkaz na všechny mé sponzory. Zapomeňte, že stále můžete kupovat můj merch, na který tam také najdete odkaz. A na mém Instagramovém profilu probíhá obrovská soutěž, tak na to se taky určitě můžete kouknout. Doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jste všichni zdraví, tak se mějte krásně a pa pa.